Já se jenom, že mluvíte dítě a určitě takové metrizace, že? To je klasika, to je. Já bych to nechal. Já bych to zastřelil. DVTV, pan bojí. Vlastně DVTV naopak, ty vole. A to je ten problém, že neustále potřebuji někoho, aby tam se pozadí mluvil. Znamená, že tak kvalitně jako DVTV. A hlavně mluvme nahlas a artikulujme. Ano, mluvme nahlas. Lordyha. Tak co bude teda to první? Úvod. První novinkou je věc, která otřásla nejen komiksovým, ale celým českým, geekovským a nerdovským světem. Adriana Trajanová... To nejde! Píčený, ty vole. První novinka je přímo z naší české scény, ale nejen komiksové, ale také geekovské a nerdovské jako takové celkové. Ale by ti Trojanové dneska došli a když uvádnete, který cover týdne vyhraje, tak dostanete k tomu další 3 body. Bude se to jezdit v 13 týdenních cyklech, tudíž čtvrtročně, to asi řeknu znovu, protože to bude... Takže jsem řekl ty body, že body, a co jsem chtěl říct teď? Že to bude čtvrtletní cyklus. Pojede to ve čtvrtletním režimu, tudíž budou 4 soutěže za rok, jak by řekl Jakub, bude to kvartální a každá ta soutěž. Říkáš mi to, já teď neřeknu zase čtvrtletní. Velmi bude plnej kvartál iCloud. Chápe Jíška? Bude to ty vole. Čtvrtletní. Bude to čtvrtletní cyklus. Tudíž po 13 týdnech se vyhodnotí, získají se vítězové, budeme hodnotit první 3 místa, ceny tedy, jak jsme říkali, získáme a každý ten kvartál bude někdo velice šťastný. Hele, já jsem si tam toho místa vyslouzení. Tak to musíme říct rychle. Takže cover týdne je normálně Scotty Young, který dostal dostal nějaký nábudu, ještě vám něco hezky, ahoj. Já bych to také nechal. Já bych napřišel správnou verzi a pak uvidím, jak to vypadá.